Zdravím, tady Temný vlk. Dneska hrajeme Roblox Tornado Simulator. A tak jdeme na to. Hoši, lidi, páni a dámy. Tak a už hrajeme, jo? Tak. Teď tady budeme žrát věci, všechno, co můžeme. Hošaní. No, kdybyste chtěli, tak můžeme natočit něco jiného, dávejte tipy. Bude aspoň sranda. Jo. Takže klidně pište do komentářů. A dávejte hlavně lajky, odběry. A můžeme jít na to. Takže bude tady sranda hlavně. A kdybyste chtěli, aby se mnou někdo hrál, tak dávejte nápady. Potřebujeme hodně lajků. Pro další pokračování této hry dáme 20 lajků. Tak 50, promiňte. Ježiš, už zase plný inventář. Ježiši. A dávejte hodně těch lajků. A dávejte lajky, odběry, aby byla zábava. Tak, lidi. Mám dělat ty reakce? Tak mám dělat reakce a kdy jo, tak řekněte na koho. Tak, a kdybyste chtěli nějaký streamečky, tak píďo. Jenom pište. Aspoň budu mít co hrát. A kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak píďo. Hraju se všema, kdo se mnou bude chtít hrát. Možná to bude 10-9 minut, to teď bude se natáčet, jo? Nebojte. A budeme trošku upgradeit. A hlavně buďte hodní na rodiče. Jo, a varuju, někdy tady byl sprostý slova. Když mám dělat nějaký fakta, nějaký prostě věci, co vám se líbí, tak dávejte tipy. Budu natáčet reakce. Všechno, co budete chtít. Jenom dávejte tipy. Díky vám. Budete dobrá komunita určitě. Krásný. Takže... Jak se všichni máte, naši lidi? Hlavně všechny mějte rádi. Nikdo nebude zlý na ostatní. Musíte jen být hodný. Jo. Aha. Trošku. A dávajte tipy na hry, jestli byste chtěli. Jo. Díky.
A u vás rád lidi. Jestli se na mě vůbec někdo bude koukat. To je jako začátečník, ale se musí hrát. A za chvilku do školy lidi. A kdo se těší do školy? Samozřejmě, že nikdy nemluvím, že se soustředím na tu hru. Takže tak to bude. Ale ty kluci je posedný určitě. No jo. Ale to budu vás slyšet. Krása. No. To je těžký, ne? Na chvilku budu žrát ty barák. No. To nejde žrát. Baráky. A kde už se těší, že budu žrát ty baráky, ty vole? Když budu mít nějakou komunitu, tak první sledující svůj sběr. První, taky dál hned, hrdíčko. Počkejte, skiny. Takže budete se mít na co těšit. Napište mi do komentů, jak chcete, aby jsem vydával ty videa. Pište, co vám se týká. Je to bude jedno, jak často budete chtít videa. Jde už ty baráky. No jo. To bude těžký s náma. Zase na začátku, nechci žrat už ty auta. Dal jsem trošku malej youtuber. Ale vždycky můžete na mě přijít, já si s váma pokecám. Jo, napište do komentářů, jestli chcete i streamy. Ale třeba hodinový stream, nějaký hry, to máte rádi. Takže Chrise Bandicoota. Ježiš. Wow. Kolik toho je? A prostě je, to bude sranda sám. Vždycky můžete říct. Ahoj. No. Hlavně se těšte do školy, aspoň budete něco vědět. To samýho. Já se tam už netěším teď. No. Já chvilku budu...
Tak, prodám to a zatím se mějte, lidičky. A zdárek, zdárek.